Takže čaute lidi, tady je Drago a dneska tak jsem tady s hackerem. Čaute lidi, jak se máte? Blud navařil, to nevadí, ale dneska se zareagujeme na top 10 tady těch editů na Barcelonu, co tady vidíte, co mě vyskočilo, takže jdeme na to. Takže první Inter Destroyed Barcelona Dream. Takže jdeme to Takže jdeme se na to podívat. Okay. Já se ani nedivím, protože edit je to pěkný. Jako. Za mě je to dobrý, já tomu není jako úplně topovečka, že bych tomu dal 8,5, jo. Já tomu dám jako... Já jsem editu moc nerozumím, já přemýšlím jako i na tu 10, ale... Protože je tam jako dobrý efekt, dobře to sestříhaný a pak tady dobrý text, takže jako za mě 8... Nevím, se podle mě videa hodně líbí, takže já dám 10. Okay, takže jdeme na další. Já mám tady... Tak tohle. No jo, Lewandowski, pěkný. Tady Balde. Tohle je moc dobrý, já bych tomu dal 9. Za mě taky 10, hele. 9. Já přemýšlím, že si vůbec někomu dám menší hodnocení než 10. Protože jako taky dobrý efekt. Pro mě jakože jak Barcelona prohrává, ale potom i Barcelona porazí tady Madrid. Uvařila ho, tak jsme... Takže přesně uvařila. Barca navařila a všem chutnalo. Jo, takže co bys dal? Teda? 10. Já 9. Já mu potom lidi ukážu na konci edit na Ronalda, to je fakt banger, jako to je 20 z 10 mám řekl. Potom vám to ukážu, jo? Takže jdeme na další. To není edit na Barcelonu, ale je toho označený. A tohle bych dal 0 z 10, protože to vyhrála Real Madrid, takže 0 z 10. Minus 1000 ti říkám. Přesně. Tohle je jaký? Viska Barca, to Bellingham. To je smutný. To je hodně smutný. Ale se docela. Je to krásné, jde Hansi. Je to smutný, no, ti hráči. Tohle se taky opakuje, jsem s tím prvním nebo druhým, teď se nepamatuju, takže bych tomu dal zase 8. Jako 10. 8,5, protože tady je dobře to je šipka, což bude, že to jako ten tracking systém tak je jednoduchý, ale jako docela je to těžký. Tak budeme o dost rychleji, takže jdeme. To si Inter Milan. Ale jako neříkám nic, Barcelona získá třeba, co jenom domácí, ale získala. Tohle je úplně pomalu stejné jak ten minulé. To je pravda, no. Pořád je kopie, ale to nevíme. Tady dám 9. A tohle je už 5. Tomuhle bych dám zase 8,5. Takže jdeme na další. Teď dáme 6. If Mbappe lands Madrid, the world has to get rid of him. Because you cannot clamp the speed of Vinicius Jr. and Mbappe on the counterattack. No team in the world can. They are absolutely going to destroy. Tomuhle bych dal 10, protože to je fakt jako banger, dobře zeditovaný. Jako a vím, že to je hodně těžké to udělat. Já nevím anglicky, takže jsem moc nepochopila ty první řeči. Já tomu dám tak 6. Ok, asi 6. Tady Benfica neměla šanci. Pavel Destiny jsem se uvařila, ale já... DJ Alex, é o bonde do Peru sem freio.
Dobrý, to je hodně dlouhý, to je minutový, ale nejde moc dobrý. Já bych dal 7, protože tam nejsou moc efekty, ta hudba do toho nesedí, protože tam je jak kdyby hudba jako ten beat, ale doopravdy to nevyhrává Barcelona, takže to moc není dobrý. Jak tam mluvíš, tak mi přijde, jako kdyby tomu měl dát ještě menší hodnocení. Každopádně ten Barcelona nakonec vyhraje, to Barca comeback a to bylo myslím C4 nebo možná i 5-3. Já tam dám taky, je to hrozně pomalý 5. No, moc dlouhý, ztratil jsem pozornost. 5. To stejný a už to nebaví, takže 2. No, takže zase 8 a 8,5. Vendo xereca e o pedido veio do brabo, veio do Talibã. To jsem ještě nepochopil, jako je... No, asi to je jako srážka, že jsem nepochopil, ale dal bych tomu dobrý efekty a dobře udělaná ta hudba zpracovaná, takže je taková 9. Je to takový zmatený 4. Kolik tam je to Edes? 8. Barcelona to nejlepší. Deska Barca. Přesně comeback. Kdo má radši Real Madrid než Barcelonu, ať zruší odběr. Ne, tam máme polovinu. Jakože Real Madrid umí dobře hrát, ale neumí lépe jak Barcelona, to musíme uznat. Takže tomu bych dal 8,5, jaká klasika. Pohodička. Devítka. Toto je nejlepší edit ever lidi, jo? Je to v 4K a teď vám to pustíme. To jsme ještě nevěděli ani já, to bude novinka pro mě. Okay. To je takový hodně rychle. Ale zase zároveň i dobrý. Já budu třeba 10. Já tomu dávám 20 z 10, protože vím, kdybyste lidi věděli, jak je to těžký toto udělat z editu, takovýhle krásný úplně, je to fakt těžký a je to zároveň dobrý a docela dobře to udělali, takže tohle asi bude konec tohle videa. Tak, jestli chce něco těmu říct, Hacker? Tak asi jako, prostě mějte radši Barcelonu než Real Madrid, je to ten správný tým, to ode mě asi všechno, takže nazdar.